spolu vlastně asi úplně nesouvisí, protože v první sloze se zpívá o tom, že vidím vlka, lišáka, zajíce tancovat a tancují zvířátka kolem stromu a zajímavé je, že nikdy se nesežerou. Druhá sloka by se dala přeložit asi takhle. Celý rok se dřeme, abychom vydělali nějaké peníze, ale jednoho dne všechno projíme a propijeme. No, co tím autor chtěl říct, nevíme. I když zlí jazykové tvrdí, že v první sloce lišák, vlk a zajíc jsou tehdejší autority, tedy pán, král, císař a církev, kteří vykořisťují svůj lid. Velice aktuální téma. I whistle up. One, two, three, ha! Potem to pelko.